Dobrý den, příjemné odpoledne. Dovolte, abych vás přivítal na dnešním koncertě. Než začne hrát Moravěnka, rád bych vám jenom řekl takové drobné organizační pokyny, bych to tak nazval. Teď vystoupí Moravěnka, jak už jsem řekl, po ní bude následovat krátká pauzička, během které se nachystá Krnovanka a potom budeme hrát. Během té pauzičky můžete využít zdejší bufet a nakoupit si něco k osvěžení. Takže teď prosím Moravanku, aby zahájila dnešní koncert. Čekám, až se zařadíte. Thank you.
přichází do osvětlování se do Vesmírské informační kultury z Řecku, která je jedna na pořadu dnešního koncertu. Osvěta nám poskytovala prostor pro zkoušení, aby jsme zapadali různé akce při oslavách města. Každé růžovou zahradou chodil bych s rukama do zadu, ale že pěkně vyhráli, že to do mě těšíme se někdy zase na setkání. Máte jedinečnou šanci hned příští týden. V sobotu na Trnavské náměstí od 3 hodin bude Karolanka hrát v rámci Trnavských hudebních slavností. Takže příští týden v sobotu, kdo máte za nám přijďte. Ještě jednou děkuji, že jste přišli. Na shledanou.